Dobré odpoledne, začíná vlog, jak jsem slíbila, každý druhý den. Včera nebyl, protože byl stream, takže uvidíme, co dnes bude. A děkuju všem za lajky, za sdílení, ale pojďte nahoru, pojďte s těma lajkama, se sdílením, se zvonečkem i s odběrama nahoru. Děkuju všem, já se ještě ozvu. Tady, jak vidíte, máme staré lodičky. Úplně starý, je to ještě bylo možná za mojeho dědy, nějaký lodě. Ale je to fakt fajn. Já sice musím být do 7 doma, ale to vůbec nevadí, protože vy ten vlog dneska budete mít a asi tak. Je to tu fakt super. Zatím se mějte, já se ozvu. Tak pro dnešek vlog končím. Byl krátký, ale vůbec nevadí. To, co jsem vám naslíbila, jsem slíbila a to, co chci já, je odběr, lajky, sdílení, zvoneček. Děkuju všem a dobrou noc.